Kluci, poplav, vstávejte. Čo je, čo se děje? Pruser, jde sem ředitel Sevičkou. Čo? Čo budeme teraz robiť? No to se tam já vás. Čo budeme teraz robiť? A prečo sem jdu, keď si chorý? Protože nerozumí nějakým tabulkám, tak na schvál. V klidu, hlavně nepanikařte. Normálně ti uděláme nemocným, žádný problém. Jasné. No. Miško, ty uvar polievku. Venco, ty vylož do obývačky všetky lieky, čo nájdeš a oci, ty si daj šatku okolo krku a nalohči si vlasy, aby to vyzeralo, že sa potíš. Jasné, zeleninovú, tu viem. Áno. Jdu na to. Neboj, oci, dáme to. No tady je chyba. 15. je Jaroš a 16. je to dětský loutkový představení. Není to ve stejný den. Já jsem si to myslel. Lacko se s naším tabulkovým systémem velmi nekamaráti. A tu je polievka pro pacienta. Jako? To si navaril sám? Já šoupal zeleninu. On by si urval prst. Ako pekne sa o Lacka staráte. No ale čo bude s vami, keď chlapci pôjdu na chalupu? Ak by ste čokoľvek potrebovali. Děkuju, jste moc zhodná, ale... Dášenka, moje žena, večer přijde. Ano, aby jsme nezabudli na to nejdůležitější. Tuto mi to prosím vás pěkně potýčte. Jo. Tak, to by jsme mali. Výborně. Júl a august máme. Připravený a všetci jsou potvrdení, takže vy se můžete pokojně léčit. Doktor říkal, že bych chtěl být ještě týden doma. Potom ten další týden jedu na tu chalupu. Tak jsme se s Lackom dohodli. Samozřejmě. Oči, oči. Napíš se, dobré. No, tak to kašlo celou noc. Když to na něj přijde, tak to nemá konce. No, no tak my hádám, radšej půjdeme a vy můžete oddychovat. Doktor povedal, že musí veľa spať. To je při chorobě nejlepší. Já vás vyprovodím. No. Skoré uzdravenie. Dovidenia. Děkuju moc, děkuju. Yes, ide se na chalupu! On je zazdenej, už nás čeká. No.